Jaro pomalu klepe na dveře, a tak jsme se s naší kamerou vydali v pátek 2. února do městského paláce Tempel v Mladé Boleslavi, kde byl zejména pro ty nejmenší připraven od 14 do 19 hodin bohatý doprovodný program, který nám právě Hromnice, svátek blížícího se jara, hravou formou připomněl. Hromnice je svátek, který se slaví po zimním slunovratu, znamená to konec zimy a počátek jara. Je to vlastně období, kdy se začaly rodit jehňata, probouzejí se medvědi a probouzí se celá příroda, takže lidé slavili v podstatě příchod jara a návrat slunce a teplých dní. Na Hromnice o hodinu více, to je pranostika, kterou jste už jistě někde slyšeli, ale není to jediná pranostika, která je s tímto svátkem spojena. Říká se taky pranostika, že musí skřivan zaspívat na Hromnice, že má si skřivánek vrznout, i kdyby měl zmrznout, ale je to trošku pochybená tradice, jako ten skřivánek v tom zůstává, ale on je to vlastně drost, protože skřivánek tu ještě není. V té době ten přiletí mnohem pozdě, jo? Ale je takový známější a taky si trošku jako zaspívá, že jo? Takže se to tak trošku přesmyklo na toho skřivánka a je to hezčí. S Hromnicemi je také spojena tradice výroby svíček hromniček, které měly chránit stavení před ohněm a blesky během bouří. Nejen ty si mohli děti v templu během pátečního odpoledne vyrobit. Tak jsou tady dílny, kde si děti vytvářejí nějaké jarní motivy, takže hlavně květiny, zvířátka, potom je tady včelář, který tady s dětmi vyrábí svíčky, které vlastně připomínají ty hromničky, ale hlavní atrakcí je teda zdobení květináčku a sázení jarních cibulovin, aby děti si mohly ten květináček odnést tou kytičkou domů a tam jim rozkvetla. A potom ještě další atrakcí je teda kouzelní, kterým pro letošní Hromnice si připravil novinku a to je bleší cirkus. Na své si přišli na Hromnice v templu úplně všichni. Maminky a babičky sledovali tradiční paličkování krajky nebo kupovali med na posílení imunity přímo od včelaře. Tatínkové a dědečkové zase obhlíželi láhve s medovinou. Věříme, že teď už jsou Boleslaváci na příchod jara připraveni. Roman Dušek, 1. Boleslavská.